haven't heard the first part yet, feel free to check it out. Now, find a quiet place, take a deep breath, and let the words guide you back into Tolkien's magic world. And if you enjoy this series, don't forget to like and gently tap that subscribe button for more. Okay, let's begin. To bych taky řekl, v tomhle kraji jsme tady oblečení pokojní lidičkové a na žádná dobrodružství nemáme ani pomyšlení. Je s nimi jen protivný rozruch a nepohodlí. Zdrojují jednoho od oběda. Nedovedu si představit, co na nich kdo vidí, řekl náš pan Pytlík. Strčil si palec do kžandu a vyfoukl ještě větší kroužek kouře. Pak si vytáhl ze schránky ranní poštu, pustil se do čtení a tvářil se, že už si starce nevšímá. Rozhodl se, že to pro něj není žádný pořádný společník a přál si, aby šel si po svých. Jenomže starec se k odchodu neměl. Zůstal stát opřený o hůl a zíral na hobita beze slov, až to Bilba přimělo úplně do rozpaku a dokonce ho to trochu dopálilo. Dobrý tro, vykřikl konečně. O žádná dobrodružství tady nestojíme. Pěkně děkujeme. Zkuste to za kopcem nebo za vodou a doufal, že tím skončil. K čertu, že mu vám to dobrý neslouží, poznamenal Gandalf. Teď chcete říct, že byste mě rád zbavil a že dobrý tro nebude dobré, dokud nezmizím. Ale vůbec ne, drahý pane. Počkejme, vždyť já ani nevím, jak se jmenujete. Ale ano, drahý pane, a já vím, jak se jmenujete vy, pane Bilbo Pytlíku. A vy znáte moje jméno. Třeba si už nevzpomínáte a že k němu patřím. Já jsem Gandalf a Gandalf to jsem já. Když si pomyslím, že jsem se musel dožít toho, aby mě syn Beladony Bralové viděl vydobrýtrovat jako nějakého cestáka z knoflíky. Gandalf, pro pána krále, snad ne ten potulný čaroděj, který dal svému bralovi ty kouzelné knoflíčky do náprsenky, co se sami zapínali a nikdy se nerozepnuli, dokud jim nebylo poručeno. Snad ne ten chlapík, který vždycky ve společnosti vyprávěl takové báječné historky o dracích a skřetech a obrech a zachráněných princeznách a nečekaném štěstí synů chudých vdov. Snad ne ten muž, co vydával tak vynikající ohňostroje. Na ty se pamatuju. Starý bral
vždycky pořádal v předvečer svatojánské noci. Skvěle vykvétaly jako obrovské ohnivé lilie a hledíky a čimnílíky, aby drželi světelkovat celý večer. Všímáte si jistě, že pan Pytlík nebyl tak docela prozaický, jak si o sobě s oblibou namlouval, a že měl velice rád květiny. Je mináčku, pokračoval, snad ne ten Gandalf, který působil, že tolik poklidných mládenců a děvčat se vydalo do modravých dálek za spoustu bláznivých dobrodružství, od šplhání do korun stromu a návštěvu k elfům, až po plavby po moři v korábech k cizím brehům. Na mou duši život tenkrát býval daleko zajímavý. Chci říct, že jste kdysi ve tejším kraji nadrobil pořádný zmatek. Promiňte, ale neměla jsem ani tušení, že ještě provozujete svoje řemeslo. Co jiného bych měl provozovat, odpověděl čaroděj, ale stejně mě těší, že si na mě vzpomínáte. Přinejmenším se zdá, že v dobrém pamatujete na mé ohňostroje, a to není beznadějné. Abyste věděl, kvůli vašemu starému dědečkovi Bralovi a kvůli chudince Beladoně vám splním, o co jste žádal. Prosím za prominutí, ale já o nic nežádal. Ale ano, žádal, a dokonce podruhé, o moje prominutí. A to máte taky mít. Půjdu dokonce tak daleko, že vás pošlu za tím dobrodružstvím. Mne to náramně pobaví a vám to udělá náramně dobře. Hodně pravděpodobně na tom i vyděláte, jestliže z toho vůbec se dostanete. Odpusťte, ale já o žádné dobrodružství nestojím. Děkuji pěkně. Dneska ne. Dobrý tro, ale přijďte někdy na svačinu. Kdykoliv se vám to hodí. Co třeba hned zítra. Zítra přijďte s Bohem. S těmi slovy se hobbit otočil. Vklouzl do okrouhlých zelených dveří a přirazil je za sebou tak rychle, jak si jen troufal, aby se nezdál hrubý. Čarodějové jsou přece jenom čarodějové. U všech všudy, proč já ho jenom zval na tu svačinu. Zalitoval cestou do Zbižírny. Právě se sice nasnídal, ale řekl si, že koláč nebo dva a něco na zabití mu potom legnutí jenom prospěje. Karmel zatím pořád ještě stál před jeho dveřmi a dlouho tiše se smál. Po chvíli vystoupil po schůdkách zápraží a okovanou špicí svého hole naškrábal hobbitovi na zelené domovní dveře nějaké podobné podivné znamení. Potom dlouhými kroky odešel právě ve chvíli, kdy Bilbo dojídal druhý koláč a začínal si myslet, že se z hrozícího dobrodružství docela dobře vyvlékl. Příštího dne na Gandalfa málem zapomněl.
Nezapomněl si na věci dost dobře, ledaže si je zapsal do diáře. Například takhle: Gandalf, svačina, středa. Včera byl příliš rozčílený, aby něco takového udělal. Těsně před dobou k svačině se ozvalo pronikavé zářinčení domovního zvonku a v tom si vzpomněl. Honem běžel postavit na čaj. Připravil druhý šálek s počálkem, pár koláčů navíc a běžel otevřít. Promiňte, že jsem vás tak nechal dlouho čekat. Měl už na jazyku, ale najednou si uvědomil, že to vůbec není Gandalf. Byl to nějaký trpaslík s modrým plnovousem, zaskrčeným za zlatým opaskem a s velice jasnýma očima pod tmavo zelenou kapucí. Jakmile se dveře otevřely, vrazil dovnitř, jako by byl očekáván. Pověsil si plášť s kapucí na nejbližší věšák a s hlubokou poklonou se představil. Dvalin k vašim službám. Bilbo Bydlík k vašim, odpověděl Hobbit, příliš překvapený, aby byl. Se pro tu chvíli na něco zeptal. Když nastále ticho začalo být tísnivé, dodal: Zrovna se chystám posvačit. Pojďte prosím dál a vezměte si něco s sebou. Zaznělo to možná trochu škrobeně, ale myslel to vlídně. Co byste taky dělali vy, kdyby k vám přišel nepozvaný trpaslík a pověšil si vám věci v předsíni bez slůvka vysvětlení? Neseděli u stolu dlouho, vlastně sotva načali třetí koláč, když zvonek zářinčal ještě hlasitěji. Promiňte, omluvil se Hobbit a odebral se ke dveřím. Tak konečně jste tady. Chystal se tentokrát uvítat Gandalfa, ale Gandalf to opět nebyl. Místo něho stál na prahu velice staré vypadající trpaslík s bílým plnovousem a v šarlatové kapuci. I ten se okamžitě po otevření dveří vrhnul dovnitř, jako by byl pozván. Vidím, že už se začínají scházet, poznamenal, když zahlédl Dvalinovu pověšenou zelenou kapuci. Pověsil vedle ní tu svoji červenou a s rukama položenou na prsa prohlásil: Balin k vašim službám. Díky, zalapal Bilbo po dechu. Nebyla to sice patřičná odpověď, ale poznámka, že už se začínají scházet, ho velice vyvedla z míry. Měl rád návštěvy, ale rád je zval předem a dával přednost tomu zvát je sám. Napadla ho strašná myšlenka, že možná bude málo koláčů a v tom případě, že se na jeho jako na hostitele zval svoji povinnost a lpěl na ní, jak kdyby byla bolestná. Možná nedostane. Pojďte dál a vypijte si trochu čaje. Vypravil se sebe konečně, když se
si dál. Nejradši makový. Jestli nějaký máte, spoustu, vyhrlkl Bilbo k svému vlastnímu překvapení. A v zápětí si uvědomil, že spěchá do sklepa, aby načepoval žejdlík piva a do spižírny pro 2 krásné, kulaté makové koláče, které si odpoledne upekl, aby měl co na zub po večeři. Když se vrátil Balin s Dvalinem, si povídali u stolu jako staří kamarádi. Ve skutečnosti byli bratři. Bilbo předně s žuchnutím postavil pivo a koláče a v tom znovu hlasitě zahrínčil zvonek. A pak ještě jednou. Tentokrát je to jistě Gandalf, pomyslel si, když šupěl chodbou. Ale nebyl to Gandalf, byli to další 2 trpaslíci, oba v modrých kapucích se stříbrnými opasky a žlutými plnovousy. A každý z nich nesl pak náradí a rýč. Hupli dovnitř, sotva se dveře začaly otevírat. Bilba to už ani nepřekvapilo. Co pro vás mohu udělat, páni trpaslíci? Zeptal se. Kili, k vašim službám, řekl jeden. A Fili, dodal druhý, a oba s rozmachem smetli modré kapuce a poklonili se. K vašim službám a k službám vaší rodiny, odpověděl Bilbo, který si tentokrát připomněl své dobré způsoby. Dvalin a Balin jsou už tady, jak vidím, poznamenal Gilly. No pojďme dál, do houfu, pomyslel si pan Pytlík. To slovo se mi nelíbí. Opravdu musím na chvilku posadit se, sebrat a napít se. Sotva si jednou lokl a v koutku. Zatímco 4 trpaslíci se usadili kolem jeho stolu a dali se do řeči do dolování o zlatě, o potížích ze skredy, o loupežném rádění draků a spoustě dalších věcí, kterým Hobbit nerozuměl a ani jim rozumět nechtěl, poněvadž až příliš zváněli dobrodružstvím. Když cinkilinking, zvonek se rozhladovil znovu, jako by se nějaký malý hobití uličník pokoušel utrhnout jeho rukojeť. Někdo je u dveří, prohlásil a stěšeně zamrkal. Alespoň 4, podle toho zvonění, poznamenal Fili. Ostatně jsme je z dálky zahlédli. Přichází za vámi. Chudák malý hobit se posadil v předsíni. Sevřel si hlavu do dlaní a uvažoval, co se to vlastně stalo a co se ještě stane a jestli všichni zůstanou na večeři. Pak zvonek zářinčel ještě hlasitěji než dosud a on se musel rozběhnout k domovním dveřím. Přece jenom nebyli 4, bylo jich 5. Další trpaslík dorazil, zatímco pan Pytlík uvažoval v předsíni. Sotva otočil knoflíkem kliky a byli všichni uvnitř. Klaněli se a jeden po druhém prohlašoval k vašim službám. Dory,
ostatním. Už jich byl celý hop, bezmála tlačenice. Thank you for joining me again. I hope you enjoyed this second part of our journey throughout Middle-earth. There's more to come, so stay tuned. If you like this video, please give it a like and consider subscribing to support the channel. Until next time, sleep well and sweet dreams. Good night and in check. Dobrou noc.